Přátelé, já vás vítám u nového videa a ty videa vlastně budou 4. Je to průřez mé loňské sezóny a začneme jarem. To jaro bylo takový hektický, začal jsem už v lednu, tam se mi podařil jeden pěkný kapr tady u nás na Malé Svazovce, byl krásný. A krylásty křáčkem. Malej, ale v té ledové vodě bomba. Pak jsem v úplně ledové vodě měl dvě pěkné ryby, fakt jeden šupináč výstavní, ten měl přes 15 kg. Yes. 15 plus úplně s přehledem. Wow. Tak nám to pěkně začíná. Souboj. Brutál. Nádhera. A pak menší, tak 12 kiláč, takovej paček, pěkný, krátký, pěkná ryba, fakt hezký. Ta voda měla 2 stupně, bylo to úplně při rozmrzu. A potom jsem měl pauzu. Šel jsem na operaci, takže nucená stopka. No a chodil jsem alespoň krmit, měl jsem vycházky a po těch vycházkách jsem vzal malou na ryby a podařilo se nám během fakt krátké doby, byli jsme vždycky 2-3 hodinky a to předkrmování bylo hodně znát a podařili se nám 2 pěkné ryby. Krásné ryby to byly, fakt to byl zážitek s malou, takže to bylo super. No a tady po tom kaprovi jsem se přestěhoval na řeku. Máme tady docela takovej těžký úsek, proudnej. A z toho jara se mi tam povedlo několik ryb v čele s 12-kilovým šupináčem. A perfektním 15-kilovým liscem. To byla nádhera, ten kapr mě udělal fakt velkou radost. To byl krásný. To je hrozná puma toto. Prase. Fight úplně hustý. Yes. Tady po těch rybách jsme se rozhodli, že natočíme nějaký krátký video. No a během toho natáčení se povedlo taky hodně pěkných ryb, takových menších, ale jeden byl výstavní a to byl šupináč přes 20 kg. Byl dlouhý, velký, velký kapr, krásný. Teďka jsem vyjel na jeden stojáček tady. No a po 3 malých rybách to vzal ten správnej. Velký kapr, pěkný. Macek. Přes 20 kg. Vzal skopek squid na panáčka 24 v dipu. Takže bomba. Mám tady pro vás malý bonus.
Je to typ na zahájení té sezóny, na to jarní krmení. Je to pro mě takový období roku, kdy vymýšlím různé věci. Zkracuju návazce, kombinuju různé návazce, zkouším, jo. Ale dodržuju základní pravidla. Ty pravidla jsou jasný. Nekrmit moc, nesypat, ale zase chodit pravidelně. Moje strategie je taková, že chytám ze začátku roku krátký návazce, háčky nechávám stejný, štverky, chytám malý nástrahy. Důležitý je zapojit partikl na tom jaře. Můžete ho tam dostat na to místo buď raketou, já to mám jednoduchý. Já chytám kolem břehu, takže já hodím dvě lopatky. A strategie je taková, že jdu dvakrát dopředu krmit na to vytipované místo, hodím 3-4 lopatky partiklů a hodím do toho pár bojlísů. Nepřeháním to, ale chodím pravidelně. Jdu obden, zase zakrmím, zase partikl, pár bojlísů a pak jdu po třetí a už jenom tu montáž položím na to místo a hodím na to lopatku partiklu. Nic jiného nedávám. A buď tam dám plovku, dvoukarbonový návazeček nějakej, to je jedno. Tady jde spíš o to krmení a do toho položíte tu plovečku a na to hodíte ten partikl. Jo? Nemusíte vůbec ten bojlís tam kila, jo? To jaro je na to super. Potom, co se týče toho přechodu na tu řeku, tak tam já už přitvrzuju, protože tady hodně bílé ryby a ta bílá ryba, jelci a tak dále, berou prostě hned ze startu toho roku. Tam dávám 40 cm návazec a dávám 24 kouli. Tady už mám dvojku háček, na to chytám celoročně nebo štverky. A tady ten návazec, to je Slip Derrick, to je nejúspěšnější návazec můj loňskej. Ten si ukážeme samostatně, jak se váže. Není na tom nic složitýho, máte to navázaný za chvilku. Jo? Stripexa, 25 liber, broček. Takhle začínám na řece. Na stojákách dávám ty malý nástrahy, řeku už jedu. Pokud nahazujete do dálky, je dobrý k tomu návazci. Tady mám zrovna kombinovaný návazec, low carbonu, stripená, malá pupinka. Dávat stigmix. Já ten stigmix používám loni v zimě, neskutečný, když jsem ho tam nedal, neměl jsem na to žádný ryby. Takže takhle já to píchnu. Tohle je na takovou střední vzdálenost, do těch 80 metrů. Pokud chcete házet ještě dál, tak dá se to udělat poloviční, ty pevka. Tak jo, tak co se týče toho jara, tak je to skoro všechno. Ještě bych zapomněl. K tomu stigmixu přidávám ještě peletky, mikropeletky 3 mm. Jaro je dobrý gigantika, nebo ten pálivej devil krill. To tam dávám taky. Takže nekrmit moc, krmit, chodit pravidelně, malý nástrahy a chytat atraktivně. To jsou 4 nejdůležitější věci. Klíč k úspěchu. Mějte se. Ahoj.